Právě se nacházíme před plaveckým bazénem v Berouně. Je totiž čtvrtá středa v měsíci a ta neomylně patří vyhledávané aktivitě plavání v místním bazénu. S klienty sem jezdíme na 2 hodiny a dopravujeme je sem vozy pečovatelské služby. Příjemné chvilky strávíme v celém areálu, který nám tento akvapark v Berouně nabízí. A nyní se již nacházíme v plaveckém bazénu, který má délku 25 metrů až hloubku 1,20 m. Je zde příjemně teplo, je to 29 stupňů, ale kdyby vám byla zima, tak je možné navštívit parní kabinu tady vedle. Jak právě vidíte, v akvaparku je možnost využít relaxační bazén s teplotou 30 stupňů o hloubce 1,2 metru, ve kterém je možné relaxovat na masážním lůžku. Dále je zde k dispozici vodní sedák, dnový gejzír, chvíliče vody, fontány, jeskyně s vlnobytím a světelnými efekty a okolo bazénu je možné využít odpočívací lehátka. Areál však nabízí i výřivku o teplotě asi 35 stupňů s nastavitelnými masážními tryskami. V letních měsících je v akvaparku možné využít i venkovní terasu z lehátky. Akvapark dále nabízí možnost svezení se na 2 tobogány, z nich jeden je určen pro jízdu na gumových pneumatikách a druhý na podloužkách. Pro méně odvážné je zde velká skluzavka. Přímo v prostorách bazénu lze navštívit občerstvení, ve kterém je možné zakoupit kávu, palačinky, párek v rohlíku, hamburger a další pohoštění. Máme 2 naše klientky už připlouvají, aby nám poreferovali, jak se jim tady líbí. No, nemá to chybu. Dobrý den, paní pečovatelko, vy jste si vyskazala 1 klientku k sobě a plavete tam dvě. Mám dvě. Ale jo, no ta jedna měla problém je vlézt do bazénu, ale jinak to bylo dobrý, no. Jak je to dobrý. No a my sportovci nejdřív chodíme plavat. Samozřejmě. A pak chodíme relaxovat, že jo? A někteří to dělají právě naopak. My, co už máme odplavárový, to ve vyšším věku, tak radši chodíme do té výřivky, tam si nahřejeme křehlé kosti a potom jdeme na hamburgera a je nám super dobře. Tak jsme tady ve velkém bazénu, dáme si závody s ženskýma, je tady suprová voda, různý pohoštění, různý výřivky. No, nic lepšího pro nás ten Mirek nemohl udělat, než toto sem, než nás sem zavez. Děkuji mu za všechno. Mně se tady moc líbí. No, akorát dneska je tady dost lidí. Fajn. Bylo to pokecání bez lemistě s vrstevnicema. A jednou za měsíc je to úplně žužavé. Ale teď budeme vyhlížet Alenku. Teď pojede ze zhora a tudy přijede. Oni tam neměli žádnou tu duši, tak musela jít s tímhletím prďátkem pod prdelku nahoru. No, takový no, pocit, že bych to ucpala. Ale kde pak, jak se nebojte, to je dost široký. Tak příště, jo? The reavers are fire.